How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Žena mluví s prodavačem. Který počítač si koupí? Promiňte, scháním nějaký velmi lehký počítač. Dobře, co třeba tenhle? Je velmi tenký a lehký. Vypadá pěkně. Mohu se na tom počítači dívat na DVD? To bohužel asi ne. Na tomhle se můžete dívat na DVD, ale je trošku větší a těžší. Ten je moc těžký. Koupím si ten první. Děkuji mnohokrát. Můžete si vybrat bílý, černý nebo stříbrný. Chci černý. Který počítač si koupí? Žena mluví s prodavačem. Který počítač si koupí? Promiňte, scháním nějaký velmi lehký počítač. Dobře, co třeba tenhle? Je velmi tenký a lehký. Vypadá pěkně. Mohu se na tom počítači dívat na DVD? To bohužel asi ne. Na tomhle se můžete dívat na DVD, ale je trošku větší a těžší. Ten je moc těžký. Koupím si ten první. Děkuji mnohokrát. Můžete si vybrat bílý, černý nebo stříbrný. Chci černý. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.